Nestvůrné netopíří zaklínadlo je kouzlo, které přemění holuby z nosu zasaženého na netopíry, kteří pak vyletí z jeho nosu. Toto zaklínadlo vynalezla Miranda Goshawková a jeho použití na nelidské stvoření by mohlo být smrtelné. Miranda kouzlo vynalezla ve svém mládí někdy kolem poloviny 20. století a používala ho například na své starší sestry, když ji nechtěli poslouchat. Například když chtěla vrátit oblečení, které si její sestra půjčila bez povolení, když chtěla zabránit, aby jí sestra chodila do pokoje, když chtěla klid, nebo když jí sestra vyrušovala při psaní domácího úkolu. Někdy v roce 1972 se pak obětí tohoto kouzla stala celá bradavická třída. Nám známější používání je ale to od Ginny Weasleyové. O jejím prvním použití tohoto kouzla víme v kanceláři Dolores Umbridgeové, kde jim zasáhla draka Malfoye, aby mohla spolu s Ronem, Nevillem a Lenkou uniknout. Druhé použití bylo na Zachariáše Smise, který Ginny otravoval ve spěšném vlaku do Bradavy s tím, že se pořád vyptával na podrobnosti ohledně souboje na odboru záhad ministerstva kouzel. Kouzlo se také objevilo ve zkoušce NKU z kouzelných formulí v roce 1996. Zachovejte ticho. Zde probíhají zkoušky NKU.